Dobrý den, všechny vás zdravím a v tomto dalším díle nám trochu představím pana Karla Johana Kalemana, autora knih o majském kalendáři. Těch knih už je celá řádka, já je postupně všechny představím. Mně přišlo, že by to bylo dobrý vzhledem k tomu, že se budeme jeho prací a souvislostmi s jeho prací zabývat ještě dlouhou dobu. Já tentokrát nebudu vidět, budu mluvit za obrázky, protože vlastně nemusím být vidět. Nechce se mi dělat přípravy, oblíkat se a tak dál, ale prostě se mi chce ještě v posteli to namluvit a pak upravit a to bez příprav. Bez příprav na to, že musím být vidět. Abychom pochopili, co pan Kaleman objevil, mohli bychom jej trochu znát, nebo možná měli, protože vlastně jako znát a mít informace o takovém člověku nám dokreslí celý obraz a hlavně jde o důvěryhodnost jeho bádání a jeho informací. Mně osobně on pomohl pochopit obrovskou měrou, co se tady vlastně na zemi děje. Proč teďka momentálně Západ šílí a vyvádí věci, nad kterými zůstává rozum stát, kdy úpadek je zjevný, ale co stále nechápu, proč třeba Česko, který je vlastně podle pana Kalemana na východní straně kosmického stromu, musí mít takovou celosvětovou ostudu skrze svoje politiky, kterou má. To mi přijde až příliš. No, ale vraťme se k panu Kalemanovi, možná, že na to přijdem, proč zrovna my jsme na tom tak, jak jsme, ale možná na tom nejsme samozřejmě úplně nejhůř, že jo? To jako zase jako proti jiným místům na světě jsme na tom fajn. Všechny informace jsem pozbírala ze sítí a zjistila jsem, že Karl Johan Kaleman je vědec a filozof s doktorským titulem z fyzikální biologie na Stockholmské univerzitě. Je uznáván díky své teorii, podle níž majský kalendář odráží celosvětový vývoj lidské mysli. Rovněž je autorem několika knih, včetně titulu Globální mysl a počátek civilizace. Žije v Santa Fe v Novém Mexiku. Karl Johan Kaleman získal titul PhD v oboru fyzikální biologie na Stockholmské univerzitě a v letech 1986 až 1993 působil na Washingtonské univerzitě v Seattlu jako vedoucí výzkumu v oblasti vlivu životního prostředí na zdraví člověka. Pracuje pro Světovou zdravotnickou organizaci jako odborník na rakovinu a vede přednášky a školení ve vědeckých ústavech po celém světě, od Massachusettského technologického institutu až po Čínskou akademii preventivní medicíny v Pekingu. Je uznávanou kapacitou v oblasti toxikologie a chemie a jeho vědecké články jsou citovány ve vědecké literatuře, čili je to kapacita. Kromě své vědecké práce se věnuje od roku 1979 zkoumání majského kalendáře a je v této oblasti mezinárodně uznávanou autoritou. Je autorem několika knih, které postupně představím. Kniha Majský kalendář, rozluštění největšího tajemství naší doby a Majský kalendář a transformace vědomí, z nichž druhá vyšla v českém jazyce jako Majský kalendář, průvodce budoucnosti lidstva, kterou jsem četla i já, když vyšla ve Fontáně v Olomouci 2006. Karl Kaleman přednáší o této tematice po celém světě a často vystupuje v médiích prostřednictvím internetu. Postupně představím všechny jeho knihy, o kterých vím, že existují, které u nás vyšly, a podíváme se i na jednu, která nevyšla, ale ráda bych, pokud mě někdo poslouchá, kdo by mohl v tomto nějakým smyslu zapůsobit, aby vyšla ještě jedna knižka, která nevyšla a i ta, kterou pan Kaleman teďka píše. Někde ve svém videu říkal, že jednou se vydal do Mexika jako pouhý batůžkář a od té doby byl ztracen a rozhodl se, že zasvětí svůj život výzkumu majského kalendáře. Ale já bych nechala promluvit jeho samotného
a přečtu jeho životopis z jeho stránek. Jsou to stránky www.kaleman.com. Sice si to můžete přečíst a přeložit sami samozřejmě, ale on sám řekl, že je dobré, kromě samostatného čtení, si věci i poslechnout, protože vlastně oslovujeme a aktivujeme i jiný obvody v mozku a tím rozšiřujeme vědomí. A spousta lidí poslouchá u práce, u žehlení, u vaření. Já jsem poslouchávala ráda ty svobodný vysílače všechny u zadávání faktur a tisku příjemek a videek, takže vím, že to opravdu bylo fajn a že mi to, dalo mi to mnohé. Takže na obrázku je pan Karl Johann Kaleman ve 3. třídě. Článek začíná Můj příběh, nebo alespoň jeho část. Narodil jsem se ve Stockholmu ve Švédsku v roce 1950 a také jsem tam vyrůstal. Kromě běžné zábavy s fotbalem a stolním tenisem jsem měl rád šachy a matematické úlohy, ale také jsem měl vášeň pro historii, protože jsem trávil hodně času vytvářením časových os, historických procesů, což se v té době zdálo pro kohokoliv těžké vysvětlit. Dokonce jsem přemýšlel o tom, proč civilizace vznikla před 5100 lety. Tady to přeruším a musím říct, že mně to přišlo velice vtipný, protože já jsem to stejný dělala ve škole na základce taky. Že jsem si malovala takové spirály vývoje a podobné věci, veliký plagáty pastelkama, barvičkama, měla jsem to v pokojíčku, protože mě prostě zajímala evoluce, zajímalo mě vlastně, co se tady děje a celý ten komplex toho vývoje a toho, jak jsme se dostali tam, kde jsme tehdy, vlastně za dob hlubokého socialismu, kdy jsem to dělala, jak jsme se tam vlastně vzali, jak k tomu došlo. A pokračuju dál. Celkově jsem byl ohledně svých životních cílů dost zmatený, až do začátku 30. let, kdy mi 2 různé zážitky dali jasnější směr. Jedním z nich byl batůžkářský výlet, který jsem podnikl v roce 1979 do Mexika a Guatemaly, který mi změnil život, protože jsem na vlastní oči viděl pyramidová města Teotihuacan a Chichén Itzá a také jsem se poprvé setkal s Májí. Zdálo se, že ve mně viděli něco víc než já sám. Signalizovali mi něco tím, že mi nevysvětlitelně dávali malé dárky. Během pobytu v Mexiku jsem se také poprvé seznámil s některými specifiky majského kalendáře. K mému překvapení jsem se v knize Michaela Koua Májové dočetl, že kalendář tohoto starověkého národa má v roce 2011 skončit. To bylo dávno předtím, než v duchovních komunitách moderního světa začal růst zájem o máje a samozřejmě se zdálo jako záhada, že kalendář skončí. Michael Kou dokonce naznačil, že by to mohl být konec světa. I když se naštěstí později ukázalo, že to není pravda. A já se později snažil takovým interpretacím vzepřít. Je pozoruhodné, že původcem této myšlenky byl respektovaný májista z Yaleovy univerzity. Bez ohledu na to jsem se v Mexiku duchovně cítil jako doma a cesta mě přesvědčila, že mé životní poslání nebo účel je hluboce spjat se starověkými národy, které tam stavěly pyramidová města. Ale jak přesně jsem ještě nechápal a je třeba dodat, že v té době se o hlubším významu majského kalendáře prakticky nic nevědělo. Například, když jsem se svého průvodce v Chichén Itzá zeptal, proč byl začátek kalendáře dlouhého počítání stanoven na rok 3114 před naším letopočtem, jeho odpověď zněla, že je to jen založeno na mýtu a nemá to žádný skutečný význam. Já jsem však měl už nastudováno hodně historie a věděl jsem, že to dobře odpovídá době vzestupu civilizace na naší planetě. Moje intuice mi tak říkala, že majský kalendář nese hlubokou pravdu, které jsem jeho vysvětlení nevěřil. Přesto jsem v té době neměl dostatek znalostí, abych mohl předložit alternativní vysvětlení. Druhým zážitkem, který mi změnil život na začátku 30. let, byla účast na Erhardově školení Est v roce 1984,
které mě těžko vysvětlitelným způsobem přimělo k akci a k přepracování mého života. V důsledku toho jsem se náhle přestal živit den za dnem a měl jsem jasný směr, kterým se budu ubírat v budoucnu. V té době jsem několik let studoval fyzikální biologii u profesora Larse Ehrenberga, člena Nobelových výborů ve Stockholmu. Tehdy jsem převážně žil v univerzitních laboratořích a s pokrokem jsem váhal. Jistě, studium chemie mě bavilo a já jsem tyto znalosti uplatňoval k vývoji technik, které by mohly být užitečné při výzkumu rakoviny, ale volalo mě i něco jiného. Školení EST mi v podstatě nejen pomohlo dokončit doktorát, ale také přijmout výzkumnou pozici v Seattlu, kam jsem dorazil v roce 1986. Tento krok mě vystavil řadě nových vlivů i mimo Washingtonskou univerzitu. V první řadě se mi mnohem usnadnilo cestovat na mayská místa v Mexiku. Chodil jsem tam dolů, aniž bych přesně věděl, co hledám, ale s jistotou, že na starých chrámových místech je něco, co potřebuji k rozvíjení svého konkrétního poslání. Meditoval jsem na vrcholcích zřídka navštěvovaných pyramid a trávil dny jen tak sezením v kryptě chrámu nápisů v Palenké, střebávajíc jakékoliv informace obsažené v kamenech. José Argüelles tehdy již vydal svou knihu Mayský faktor, která mi sdělila, že moje přitažlivost k májům nebyla jen archeologická, ale měla i důležitý duchovní význam. Tato doba byla poněkud vrcholem hnutí New Age ve Spojených státech a ačkoliv chápání mayského kalendáře v té době zdaleka nebylo jasné, jistě existovala otevřenost novým způsobům myšlení, které by byly nezbytné pro plné pochopení celkového obrazu evoluce vesmíru. Cítil jsem, že mayský kalendář by musel být základem takového nového paradigmatu. Přesto jsem pokračoval jako vedoucí výzkumný pracovník na Washingtonské univerzitě, kde jsem rozvíjel toxikologický projekt sponzorovaný Agenturou pro ochranu životního prostředí až do roku 1993. Přestože jsem tento projekt označil za jeden z nejproduktivnějších projektů v historii, slíbený grant, který by mi umožnil pokračovat a rozšířit studium příčin rakoviny u lidí, nepřišel. Poté jsem strávil rok ve Švédsku a poněkud váhal mezi pokračováním akademického výzkumu v jiné formě, která by byla finančně jistější, a podstupováním rizika a hledáním, kam mě výzkum mayského kalendáře zavede. V této době mě však ohromily nové poznatky o výzkumu mayského kalendáře, které byly jedinečně mé vlastní, a tak jsem se rozhodl následovat to, co jsem považoval za své skutečné životní poslání, a opustil jsem svůj život jako vědec v oboru toxikologie. Následující 3 roky mohly být intelektuálně nejproduktivnější v mém životě, protože téměř všechny jevy, s nimiž jsem se setkal, mohly být vnímány v novém světle na základě mayského kalendáře. Až v roce 2009, kdy vyšla kniha Účelný vesmír, se mé vědecké zázemí v biologii vrátilo k uplatnění, a to ještě silněji s knihami Kvantová věda, psychedelik. A tady bych chtěla požádat, kdyby někdo byl v kontaktu s nějakým nakladatelstvím, tak bych zalobovala za to, aby tato kniha vyšla, protože je velice kvalitní. Já jsem si ji opatřila, nebo vlastně můj syn mi ji opatřil, někde to stáhl na nějakým ruským webu, zakoupil v PDF, abych si to mohla přeložit. A je teda jako fakt skvělá. Taky budu z ní předčítat. Pokračuju. V roce 2020 Živý vesmír, ta vyšla pod názvem Kvantová teorie vzniku života a tajemství vědomého vesmíru u nás ve Fontáně. A pokračuju. Přesto mi zejména postgraduální studium ve Stockholmu poskytlo velmi dobrý výcvik ve vědeckém myšlení a v neposlední řadě pochopení etického kodexu na vysoké vědecké úrovni. To mi poskytlo nezbytný základ pro práci, kterou jsem později věnoval mayskému kalendáři.
Co mě tedy zaplavilo novými poznatky až v roce 1993, protože jsem si byl vědom potenciálu majského kalendáře a cítil jsem, že je součástí mého konkrétního poslání již od roku 1979, už dříve jsem se o něm pokoušel začít psát. To, co ze mě vycházelo před rokem 1993, však v podstatě shrnutí toho, co si mysleli ostatní lidé a autenticky nepocházelo ode mě samotného. V roce 1992 se to však změnilo, jak si sám myslím, kvůli kosmickému kvantovému posunu, který umožnil nový způsob myšlení o majském kalendáři. Teprve poté, co k tomuto takzvanému posunu Katun došlo, jsem se sám stal průvodcem pro nové chápání majského kalendáře. To, že jsem Švéd, v tomto ohledu nebylo bezvýznamné. Vzhledem k tomu, že žijeme na planetě rozdělené na 4 nebo dokonce 8 částí, kde geografické směry, ve kterých lidé žijí, silně ovlivňují, jaké myšlenky, náboženské, vědecké či jiné, si lidé mohou osvojit. Lidé na západě nesmýšleli stejně jako lidé na východě a jak jsem pochopil, Švédsko se nacházelo mezi nimi. V jednu chvíli mi také došlo, že některé z nejvýznamnějších událostí ve švédské historii byly vyvolány posuny popsanými v majském kalendáři. To byl rozhodující poznatek, protože mi pomohl uvědomit si, že majský kalendářní systém nebyl lokálním jevem relevantním pouze pro lidi ve Střední Americe, ale ve skutečnosti se vztahoval na celou planetu. Je téměř samozřejmé, že nikde neexistuje akademická instituce, která by byla ochotná studovat majský kalendář za předpokladu, že je to pravda, a proto jsem se opuštěním své vědecké kariéry v oblasti přírodních věd podrobil velikému riziku. Ale ve skutečnosti to pro mě byla volba, zda budu dělat to, kvůli čemu jsem sem přišel, nebo se zaměřím na své finanční zabezpečení, a já jsem si vybral první možnost. Možná by si někdo myslel, že na světě existuje mnoho antropologických a archeologických akademických kateder, které se zabývají májí, ale nejenom, že jsem neměl titul v žádném takovém oboru, ale co je důležitější, na těchto katedrách se vždy předpokládalo, že majský kalendář nemá větší hodnotu než jiné kalendáře. Protože jsem byl přesvědčen, že majský kalendář je pravdivý a že povede k hlubokému přehodnocení celého našeho pohledu na evoluci vesmíru, bylo zřejmé, že žádná univerzita by neposkytla domov pro rozvoj takové teorie, která by byla v rozporu se samotnými základy moderní vědy. Pokud by se majský kalendář měl studovat v rámci zavedeného vědeckého rámce, museli byste vycházet z toho, že dnes víme lépe než starověcí Májové, a já jsem tento názor samozřejmě nezdílel. Holistická věda sice nemusí být výslovně vyloučena z moderního univerzitního systému, ale v praxi funguje tak, že pokud má holistická věda tak vysokou kvalitu, že by ohrozila celou řadu zavedených oborů, nenašla by žádnou podporu od žádných grantových agentur, a to platí dodnes. Nicméně s každým rokem, když jsme se blížili k roku 2012, Michael Coe ve své knize skutečně napsal rok 2011, což jsem usoudil, že je správným rokem pro posun, rostl zájem o majský kalendář po celém světě, a tak jsem pokračoval v psaní knih, přednáškách a vedení kurzů v 25 různých zemích. Díky těmto aktivitám jsem se také nejprve setkal s majským starším Hun Batsmanem, který mě pozval na konferenci o kalendáři v Meridě v Yucatánu, a později jsem se spojil s Donem Alejandrem Oxlajem, předsedou Rady starších v Guatemale, kterého jsem natočil v roce 2006 vlastně v Indii, aby poprvé dostal příležitost prezentovat své názory západnímu publiku. Kromě toho jsem v tomto období až do roku 2011 napsal 3 nové knihy založené na majském kalendáři. Samozřejmě čas posunu, který jsem provedl,
nebo předpověděl 28. října 2011 a ten, kterému většina lidí věřila, 21. prosince 2012, se staly jakýmsi testovaným polem pro příslušné teorie o majském kalendáři, které jsme propagovali. Rok 2011, aspoň od doby aktivace 9. vlny 9. března 2011, skutečně přinesl vlnu protestů po celém světě proti druhu dominance, kterou ve světě udržovali bankéři a diktátoři, zejména prostřednictvím hnutí okupace a arabského jara. Aspoň zpočátku toto hnutí nesou silná poselství jednoty. To bylo zcela v souladu s očekáváními, která jsem vyjádřil dříve. Co jsem však nepředvídal, bylo, že po změně v říjnu 2011 protesty začaly slábnout, takže rok 2012 se stal velmi klidným. 21. prosince 2012, který byl podle většiny populárních teorií o majském kalendáři dnem, kdy se měl celý svět změnit, se nic nestalo. To jsem říkal celou dobu. Ve skutečnosti byla celá myšlenka energetického posunu 21. prosince 2012 založena na dvou předpokladech. Za prvé, že majský kalendář byl založen na 26 000 let dlouhé takzvané precesy rovnodenností a za druhé, že 21. prosince 2012 dojde k galaktickému zarovnání. Ani jeden z těchto předpokladů však neměl žádnou oporu v žádném starověkém majském textu a ve skutečnosti byly vytvořeny tak, aby vyhověly očekávání moderních lidí. Není divu, že po změně v roce 2011 došlo k výraznému poklesu zájmu o majský kalendář, o kterém mnozí dospěli k závěru, že postrádá jakoukoliv prediktivní nebo prorockou hodnotu. Ti, kdo prosazovali 21. prosince 2012, jednoduše ignorovali skutečnost, že se v tento konkrétní den nic nestalo a pokud vím, nikdo neposkytl žádnou důkladnou sebekritiku, ani se nepokusil vysvětlit, kde se mýlil. Podle spolehlivého vědeckého etického kodexu by to bylo správné. Já sám jsem v knize Globální mysl a vzestup civilizace poskytl částečnou sebekritiku. Byla jen částečná, protože všechna vysvětlení, která jsem poskytl o minulosti lidstva, se stále zdála být správná a některá byla prokázána. Přesto musím přiznat, že přes 28. říjnem jsem měl příliš pozitivní pohled na to, co se stane po tomto datu a myslel jsem si, že 9. vlně plně projeví svou sílu dřív. Neuvědomil jsem si, že vlny budou i po tomto datu posunu jednoduše pokračovat a povedou k realitě určené komplexním kvantovým polem, které se nedá tak snadno předpovídat jako v minulosti. Proto mé teorie vyžadovaly zdokonalení. Tato částečná sebekritika mi tak otevřela cestu k novému chápání evoluce světa a 4 knihy, které jsem napsal po posunu v říjnu 2011, byly všechny založeny na těchto poznatcích. Tyto 4 knihy, Globální mysl a vzestup civilizace, 9 vln stvoření, Kvantová věda psychedelik a živý vesmír, byly všechny založeny na kvantové teorii. Uvědomil jsem si, že právě na tom je založen majský kalendář a že je jedinečný na rozdíl od astrologie, která je založena na newtonovské fyzice. V současné době, v roce 2025, existuje zvláštní situace, kdy jsme na několika úrovních vstoupili do temného věku a přesto stále více lidí přitahuje vyhlídka na rozvoj 9. vlny do nového a vyššího stavu vědomí lidstva. Přesto jsou skutečné znalosti, které nám poskytuje starověký majský kalendář, většině lidí téměř zcela neznámé a proto stále existují silné důvody, proč je studovat a sdílet. Tak, to je pan Kaleman ze svých stránek. No a proto to dělám. Proto se tomu věnuju, protože mně taky přijde, jak jsem řekla v předchozím díle, že povědomí o 9. vlně je nesmírně důležité a že to, kolik lidí naskočí na 9. vlnu, vlastně bude znamenat, že čím víc, tím dřív přijde takzvaná nová země, neboli povede se nám ji vytvořit. Protože jsem s panem Kalemanem trochu v kontaktu
Řekla bych, že je to opravdu precizní vědec s velmi hlubokým a důkladným myšlením, který neřekne ani nenapíše slovo zbytečně a navíc. Každá informace je dokonale uvážená a podložená. V některých ohledech s ním nesouhlasím, asi ve třech. Zejména teda nesouhlasím s názorem na válku na Ukrajině, kde on patrně podléhá běžnému mediálnímu narrativu o zlém Rusku. A potom se s ním taky nesejdu v názoru na demokracii a takzvanou Bidenovu demokratickou vládu v USA. Tomu se dá, ale pokud je člověk neustále vystaven vlivu západní mysli, a nevyhne se asi, i když o tom ví, alespoň to má vlastně zakomponovaný logicky do svého modelu. Jo, logiku v tom jeho smyslu uvažování to má. Nicméně asi propast mezi západním a východním typem myslí, zejména když člověk ještě žije v Americe, je těžko překonatelná. To vidíme i my u nás. To jsme východně na ose kosmického stromu, velice blízko. A přesto jsou tu lidi, kteří vězí hluboko v západním typu myslí a je to čím dál víc, jak jde vlastně čas, tak to jde čím dál tím víc poznat. Pan Kaleman je přesvědčený gnostik, stejně tak jako pan Kozák Jan. Jsou si v mnohým podobní a patrně by si taky v mnoha ohledech rozuměli nebo bych se doplňovali. Jen by museli být tolerantnější. Pan Kozák v postoji k majskému kalendáři a pan Kaleman zase k politickým postojům a názorům pana Kozáka, ale pak by se určitě skvěle obohatili. Pan Kaleman má nesmírně zajímavé duchovní vhledy, které jsou velmi troufalé a svým způsobem revoluční, ale o tom bude řeč v průběhu seriálu. Jako astrologa mě samozřejmě zajímal jeho Merkur a samozřejmě celý horoskop a taky vazby mezi jeho a mým horoskopem, což hodně napoví mnoho o způsobu jeho uvažování a komunikace a proč je jeho způsob uvažování a můj způsob uvažování a celkově jakoby vazby a hodnoty opravdu hodně strukturálně podobný. Jo? Proto asi mě taky zaujal. Jednak je teda býk, a tedy spadá do řady mých učitelů býků, kterých je požehnaně, kteří ale všichni bez výjimky chtěli po mně práci. Jo, vždycky, pokud jsem měla učitele býka, tak tam bylo, že chtěl po mně práci nebo chtěla. Jakmile potkám býka, vím, že ten vztah bude pracovně náročný. První takovej vztah byl můj táta. On sice byl rák, ale měl hromadu planet v býku. A tak mě hodně nutil do práce a do zahradničení, což vlastně dělám dodnes. Všechno, co v býci v mém životě aktivovali, dělám ku podivu stále. Což mě osobně taky vede k určitému zase jakoby doplnění určitých vědomostí, pokud jdeme o mou astrologickou práci. Jo, že tam jsou věci, které by mě dřív v životě nenapadly. Jeho názor na umělou inteligenci je pozitivní. Tvrdí, že záleží, kdo a jak ji krmí a programuje a podle toho to sní, tak i dopadne. A on věří, že dobře. Že jak půjde 9. vlna, takže ji budou lidi krmit dobrýma informacemi a programovat dobrým směrem, teda ve smyslu 9. vlny, a že lidem, kteří usilují o naskočení 9. vlnu, taky může hodně pomoct. Já sem tam použiju AI i v tomto seriálu. Panu Kalemanovi vyšla u nás docela hezká řádka knih. První byl, jak už jsem říkala, Majský kalendář, průvodce budoucností lidstva. Další byla, tuším, Globální mysl a civilizace. Potom, nebo předtím, nevím úplně přesně, vyšla úplně monumentální a dechberoucí knížka Majský kalendář a strom života, což byla komplexní revoluční teorie o původu člověka. A opravdu musím říct, že to všechno dohromady dává hluboký smysl, ale tato knížka je docela těžká na prostudování. No a
důležitá knížka 9 vln stvoření. Ta vyšla, myslím, všechny vyšly ve Fontáně, tato vyšla v Anagu. A právě tady z této knížky, která mně přijde, aspoň prozatím, taková jakoby nejčtivější knížka, z které se dá lecos pochopit a nepotřebuje úplně tak jakoby vědeckou mysl. A z ní teďka přečtu pár odstavečků. No a potom ještě vyšla Kvantová teorie vzniku života a tajemství vědového vesmíru, taky ve Fontáně. A tam v té knižce, protože ta vyšla, myslím si, 2002 nebo 3 tady, tak i tam vysvětluje spoustu jevů, které jsou pro nás nové, které si třeba nedovedeme vysvětlit. A to je jedna z věcí, je třeba to, že my nehledáme pravdu. Jo? Nebo ne my, jo? Lidi, kteří uvízli na nižších vlnách stvoření, vlastně nehledají pravdu, jo? Nesnaží se, nebádají, nechtějí vědět, jak věci jsou a volí namísto toho, aby zjistili, co se děje a proč, řekněme, mají někteří lidé pohnutky, jaké mají, ale prostě přiřaděj nějakou informaci nebo názor svůj nebo dojem k nějaké příslušnosti, jo, k příslušnosti k nějaké skupině a nebo ideologii, protože v té mysli se něco stalo a rok 2011 byl právě určitým klíčovým okamžikem, kdy přišlo, řekněme, nějaký jako vyúčtování nebo filtr. Jo? Někteří lidi pokračují dál na 9. vlnu a někteří bohužel uvízli v těch nižších vlnách stvoření a pokud si toho nevšimli a nepracují na tom, tak tam můžou uvíznout na docela dlouhou dobu. A pan Kaleman říká, že pokud se to takhle stane a bude to takto pokračovat, tak ty jejich mysli se začnou nebo se postupně jak kdyby rozpadají nebo upadají a to celkově vzato působí ten pád západní civilizace. Jo, ale o tom si budeme ještě povídat. A já bych teďka na závěr tady tohoto dílu přečetla pár odstavců nebo kapitolku třeba z knížky 9 vln stvoření. Možná by i stálo za to přečíst celou kapitolu číslo 9, kterou celou komplet věnoval 9. vlně. Ale ne dneska, ale postupně. Zjevení osudu lidstva prostřednictvím 9. vlny. Věk naplnění. Aktuálně v roce 2016 je to psaný narušená struktura národního státu i slábnoucí dominance západu, což jsou pouze 2 z trendů popisovaných v kapitole 8, mohou ve skutečnosti znamenat přípravu na úplně nový svět, stvořený 8. a 9. vlnu a zkoušku, zda jsme schopni dovést kosmický plán do zlatého věku. 6. i 7. vlna se obě ponořily do noci, do roku 2406, respektive 2031, čímž po přechodové epoše vzniká prostor k vyjevení fenoménů spojený s vlnou 8. a 9. Nový interferenční vzorec, na němž budou stát, sebou nese rizika i příležitosti. Ovšem já jsem přesvědčen, že důležitou roli v budoucí podobě našeho nového světa sehraje zejména naše pochopení podstaty vzestupu a záměr v něm pokračovat. Příštích 10 nebo 20 let bude pravděpodobně pro lidstvo velkou výzvou, protože po přechodové období přestane podporovat někdejší uspořádání naší mysli a s ním spojené sociálně-politické systémy. Svět zřejmě v konečném důsledku spěje ke stavu, který bychom mohli nejlépe nazvat Bohem řízenou anarchií. A jako součást vývoje musíme očekávat řadu reakcí od lidí, jež se budou chtít vrátit ke starému paradigmatu. Je to patrné už nyní, kdy se svět začíná dělit na ty, kteří se snaží, aby vše zůstalo při starém, a ty, kteří směřují přímo k novému interferenčnímu vzorci.
Zda lidstvo uspěje, se pravděpodobně ukáže v nadcházejícím období, ale znovu opakují, že to předpokládá dlouhodobý směr udržovaný podporou a prosazováním 9. vlny. Existenciálně vzato může být nejvýznamnějším aspektem nové scény pro život, úplně nového interferenčního vzorce, moment postupného otevírání cesty, vedoucí k úplné jednotě s božstvím. Jinými slovy, nyní můžeme konečně završit výstup na 9. úroveň schodiště a ačkoliv po cestě zřejmě narazíme na překážky, už to nebudou žádné nepřekonatelné bloky. V rámci velkého evolučního plánu vývoje vesmíru jsme nyní dospěli k novému a velmi důležitému bodu v čase. Jehož skryté energetické pole působící v pozadí vypadá velmi odlišně než dřív. A proto zejména po aktivaci 9. vlny v roce 2011 tvoří zcela nové zkoušky a možnosti. Čelíme výzvě v podobě zjevení zlatého věku. V oblasti reálného běhu událostí si musíme uvědomit, že existuje jak krátkodobá, tak dlouhodobá perspektiva, které se navzájem liší. V krátkodobé perspektivě může převažovat fakt, že 6. i 7. vlna se ponořily do noci, na což spousta lidí reaguje a zuby nehty se pokouší držet dřívějších dní, které jsou ale pryč. Za to z dlouhodobé perspektivy nám 8. i 9. vlna poskytují čím dál víc převážně tvořivých projevů. Byť se domnívám, že období do roku 2031 může být pro lidstvo velkou výzvou, věřím, že do roku 2041 se interferenční vzorec obrázku 8.1, to tady potom bych měla někde to najít, natolik stabilizuje a s 9. vlnou si vytvoří rezonanci tolik lidí, že vznikne svět míru, ve kterém se už nikdy nezrodí násilí. Postup 9. vlny je totiž naplánován tak, že začne-li na Zemi opravdu vládnout 9. vlna, nebude už možné příchod zlatého věku odvrátit. Na základě dřívějších rozprav na toto téma bychom měli chápat, že nejde jen o zbožné přání, ale o logický následek faktu, že byla aktivována 9. vlna o nejvyšší frekvenci, která má v nadcházející době za úkol čím dál častěji utvářet lidské vnímání toho, kým jsme. Dny 8. a 9. vlny mají tudíž čas na své straně. Jak sílí naše souznění a rezonance s nimi, lidé, kteří se v nich narodili a žijí v nich celý život, po letech 1999 a 2011 budou postupně čím dál víc ovlivňovat směr světového dění. Nyní se tyto nejvyšší vlny teprve začínají projevovat ve veřejném životě, ale můžeme si být jistí, že se jedná o vlny budoucnosti a že jejich projevy nakonec ovládnou život na planetě. V nekonečném souboji vln platí, že ta 8. a ještě víc ta 9. vítězí a mají průběžně navrch. Znamená to, že kdokoliv chce za sebou nechat lepší svět pro své děti a děti jejich dětí, bude muset brát aktuální změnu paradigmatu, probíhající v souladu s novým interferenčním vzorcem vážně a sebe i své děti na tuto 9. vlnu připravit. Je pravda, že když jsem tuto knihu četla poprvé, tak mě to nějak fascinovalo a četla jsem hlavně teda tu poslední kapitolu několikrát. Já jsem si ji původně s pomocí mýho syna taky sehnala, protože dokud tady nebyla ke koupi, dokud nebyla vydaná, tak jsem ji četla z takového tehdejšího překladu googlovského a nebyl to moc kvalitní překlad, takže jsem to četla několikrát. Ale musím říct, že až teď, když to čtu teď, tak vlastně, a už jsem kolem toho spoustu namluvila a napsala, tak až teďka vlastně tomu aspoň do 50% rozumím. A myslím si, že to bude většinou úděl mnoha lidí, kteří budou chtít tomu rozumět a budou chtít mít takovou, řekněme, tu civilizační zodpovědnost, že budou chtít tomu porozumět, aby opravdu zanechali lepší svět pro svoje děti a pro děti jejich dětí, jak napsal pan Kaleman. A že je to momentálně i na nás,
jakkoliv možná se nám úplně nepodaří si vlastně ten, řekněme, hologram nebo frekvenci, hlavně nám, co jsme se narodili hluboko v 7. vlně, úplně stáhnout. Ale věřme a doufejme, že těm dalším dětem, kteří se narodili po roce 99, kdy byla aktivovaná 8. vlna a hlavně po roce 2011, kteří si to dokážou úplně stáhnout, takže překonají nástrahy Matrixu, nástrahy parazita a že jakmile se vymaní ze všech tady těchto pastí a nástrah, takže opravdu dokážou si stáhnout ty hologramy 9. vlny a opravdu půjdou směrem vlastně ta nová země nebo zlatý věk, jak napsal pan Kaleman. Takže já vám pro dnešek děkuju za pozornost a brzo se zase uvidíme a uslyšíme, nebo jenom uslyšíme. Hezký den.